Dámy a pánové, zůstaňte rozhodně u obrazovek, protože za chvíli možná přijde Miss Moskva a s Romana Vojtka bude Jirka Korn. Roman Vojtek jako Jirka Korn. Děkuju. Úchvatný. Já musím teď už, já jsem to nechtěl říkat před tím vystoupením, abych vám nějak neovlivnil ten zážitek. Ukaž to. No, jen to ukáž. Roman není totiž, to prostředníček. Roman je totiž neuvěřitelně pracovitý člověk a při saltu tady, který tam předtím dělal, si zlomil prst, takže to celý absolvoval se zlomeným prstem. Dvojnásobně zlomeným prstem. A není to nic hroznýho. Jirka Korn by to udělal taky. Takže předám tě porotě, Hanko. No, já jsem chtěla říct, že pro mě byl jako jeden z nejzásadnějších strašáků v té naší sérii, to, ten český interpret, protože mi to přijde prostě strašně těžký, když tě celá republika prostě potom samozřejmě, že tě srovnávají s tou předlohou, ale to v tvém případě prostě se asi není vůbec čeho obávat, no, protože pan Korn je známý tím, jak je děsnej profík a skvěle tančí, skvěle zpívá, prostě je to nadupaný vždycky a kdo jiný než ty, jako by to takhle měl dát, takže... Děkuju ti moc. Mě napadá, ale, že do toho takhle vstupuju, ale Jirka je známý tím, že i jako stepuje výborně. Uměl bys něco i zastepovat, aby jsme ti věřili, že jsi celý Korn? Nějaký step, jo? No, ukaž step aspoň, rychle. Bacha, on umí úplně všechno. Bacha. Step by step, woo, baby. Jo. Umí všechno. Janku,
Já ještě si říct, že pan Kor umí skvěle kulečník. Uměl byste na toho kulečníku tak? Dobře, tak pojďme na gol. Tak jdeme na gol, pardon. Hele, bylo to výborný. A prosím tě, v kterém místě tam mělo být to salto? To mě taky zajímá, člověk. Tak. Mělo být na konci jako zlatý hřeb tohoto čísla. Jirka byl známý tím, že metal, kotrmelce, kozelce. Ale při zkoušce prostě jsem přecenil své síly a podcenil únavu. Blbě jsem dopadnul prostě na ruce a prdlo mi tam. A... Já se hrozně těším, že to třeba bude jako v tom filmu Postřižiny, že si v každém díle něco zlomí. Tak tam byl Hrušinský, že jo? A to bude zpívat na konci. Jo, ne, na konci bylo a do finále nepostupuje Roman Vojtek. Ivo? Hele, já bych to měla nějak zhodnotit evidentně, protože sedím tady a to se nedá, že? Protože jak si, co na tom chceš hodnotit, ty kluku nešťastná, víš? Protože to bylo perfektní, takže nazdar. Nazdar, hotovo. A teď ještě samozřejmě předseda. Ano, tak, děkuji. Mně se to taky velmi líbilo, bylo to vynikající vystoupení. Masky odvedly opravdu velký kus práce, všechno to ustupující čelo, všechno tam je tak, jak to má být. Dokonce jsem tam v tom vystoupení dostal ten pověstný Jirkův takový ten úsměv, to jsem si všiml, to jsem ocenil. A ještě oceňuji, že jsi tam dostal takový ten jeho, ty to možná jako nazveš líp, on má takový někdy takový jako kačeří hlas, takový ten... Nosák. No, to nosák, to no, je to, to takový... A občas to tam bylo, výborně. Tam bylo. Ale decentně, akorát. Decentně. Roman Vojtek jako Jirka Korn. Více videí zdarma na novaplus.cz.